Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes je termín, kdy je tady u nás, jako obvykle, vzácný host, pan Joe Doležal z LA. A pane Doležale, dobrý večer u nás, dobré poledne u vás. Teď jsem po vás chtěl zopakovat dobrý večer u nás a teď jsem si uvědomil, že vlastně to máme trošku posunutý, ty časový pásma tady. Ano, vám poněkud. Dobrého večera. A já nevím, jak je teda ze začátku, abych to uvedl na správnou míru. Kolik je u vás stupňů? Teď je u nás hned, já vám to řeknu, já se podívám. No počkejte, to nemusíte jenom přibližně. U nás je teďka 19,2 stupně. A u nás 38. Ajajajaj. No, zase kropily, takže já jsem se právě koukal na předpověď počasí minulý týden, to bylo překrásný, ta teplota byla okolo 22-25 stupňů a teď z ničeho nic za dva dny to vyskočilo opět na 38. Takže už to zase začíná být nepříjemné tady. My jsme to měli takhle My jsme takhle měli v červnu, ale teďka v červenci zatím na koupání není, máme tady chladnějš a my jsme tady byli ve sáskovém stínu a po dlouhé době nám tady včera, teda v noci a ráno zapršelo, takže zaplať pánbu aspoň za trochu té vody. No, počkejte, moc si to nepřejte, pane Kapale, protože to, co jsem viděl v Evropě, co se děje v Itálii, co se děje, já nevím, v Srbsku a kdekoliv jinde, ty obrovské záplavy, tak to radši buďte bez deště, než abyste schytali to, co tam bylo, ty obrovské záplavy. Viděl jste ty? Viděl, ale my to tady máme úplně vyprahlý, já mám teda trávník úplně, protože ho nezalívám. Máme nachytanou deštivou vodu na záhonky, kde Soňa pěstuje zeleninu, a pitnou vodou nezalívám, jenom tou deštivou, takže mám trávník úplně žlutý a spálený, takže tady je to opravdu sucho, tak a za prvé, a tady u nás není, co by nám tady udělalo záplavu, my tady nemáme žádnou vodu. No, já nevím, no, mohli bychom požádat, co jsem slyšel zase tady, výstup toho pana Novotného, toho starosty tam z Řeporí. Jo. To je ten by mohl, ten má takový řeči a nesmyslný hlášky, že ten by jako ta obloha vlastně, nebo ten pánbu, jestli existuje, by vás mohl za trest řádně pokropit tam. No, pan Novotný, to je no. To je síla. To je síla, to přesně tak. Já se divím, ale já jsem slyšel jednu věc. Bavil jsem se s úplně náhodou někde v nějakým obchodním centru s člověkem z Řeporyj a on říkal, že tam byl na tom zasedání a on, že se tam chová normálně, že tadyhle to hovado, co je v těch médiích, takže on to dělá schválně, aby si udržoval popularitu. Tak nevím. Ano. Máte zcela pravdu, to je takzvaná negativní reklama, ano, to, co dělá, ano, že, jo? Ano. Že vystupuje, protože i když taky jsem slyšel, že o něm tvrdí, že není blbý, že je inteligentní celkem, že on prostě provokuje lidi, tím získává pozornost, a je, nechci říct inteligentní, ale takový polointeligent, který prostě, aby vybočil z normálních mezí a lidi si ho všimli, tak právě používá tuto negativní reklamu. Jste viděl ty fotky, jak tam chodí s tím zadkem? No právě, ano. Tak dále. Takže já už jsem se kolikrát divil, abych řekl pravdu, pane Kapale, za našich mladých let, co já si pamatuju, tak tohle by mu určitě neprošlo. To, u nás, ano. To by narazil hned a myslím, že by byl takových 14 dní na jednoce intenzivní péče po tom malém. A navíc to určitě by, pane Doležale, nebyl zvolen starostou. To určitě ne. No, to rozhodně ne. Ale to je zase na schvál. To není jeho zásluha. To je právě ty síly, které jsou ty nadnárodní síly, který to řídí a vlastně takhle decimují národ, decimují morálku a decimují rodinu jako takovou. Ano. A takhle vlastně taky pomocí takových lidí, nejen v obyčejných politiků, ale lidí jako je on, vlastně rozkládají
nejen rodinu, ale i ten stát. Protože pak už ty lidi opravdu nevědějí, co normální je a co ne. Když máte člověka, který třeba vystupuje v pornosnímcích jako pornojanda a je tamhle zástupce evropských hodnot, tak potom ty lidi doopravdy nevědějí, co správný je a co správný není. Ale třeba ty starší možná jo, ale ty mladší, kteří jsou na těch, ještě na školách třeba, tak ty to vědějí, hlavně oni to vidí jako recesi, ale v podstatě to má velmi špatné účinky i nejen na ně, ale i na rodinu. No. Je to tak, navíc to se řekl velice správně, že tohle to je všechno cílený především na ty mladý, a naše bývalá, nebo snad ještě současná eurokomisařka paní Jourová dokonce prohlásila, že by lidi k starší 60 let neměli mít volební právo. Takže to je, já nevím, já kolikrát si myslím, že si tam u vás děláte z lidí, který to tam neznají, myslím tím České republice, že si děláte legraci. Takovýhle člověk, jako ona, má takovýhle hlášky. Jo? To je prostě neuvěřitelný. To je, ono to, kdyby to nebylo k pláči, tak je to k smíchu. Prostě to člověk vůbec nemůže věřit, že něco takového může vůbec nikdo prohlásit. Že jo? To... No nehledě na to, že jak bylo na té Letné těch milion chvílek, ta demonstrace největší od 89. roku, ano. Tak v souvislosti s tím prohlásila jedna naše zpěvačka, jmenuje se Bára Basiková, že... Znám, já si ji pamatuju ještě. Tak ano. Ona začala zpívat asi jako 12-letá holka, nikdy nic jiného nedělala, tak nevím, jaké má vzdělání, nicméně prohlásila ve 20. letech 21. století, že venkovský vidláci nemají dostatek informací a že jsou zaostalí a hloupí, jako kdybychom tady na tom venkově, protože my jsme taky na venkově za plaťbu, že jsme na venkově v klidu u lesa, tak jako kdybychom my tady neměli komunikační technologie a jako kdybychom se nezajímali o nic, než o nějaké zemědělství. Oni jsou tyhle ty zpěváci úplně mimo. A tohle to si říká elita národa. Já tomu říkám, že jsou to jelita národa. Elita, to vám povím. Já si tu Basikovou pamatuju, já si myslím, že ona neuměla ani moc dobře zpívat. No já. Ta zpěvačka, jak se říká B, neboli druhořada. A ono to, víte, člověk stárne a ona už je taková starší. Ona by neměla vůbec mluvit podle toho, co říkala ta vaše eurokomisařka. Já myslím, že už jí taky 60, týhle Basikový, nebo kolik, aspoň tak vypadá. Hmm. Tak tu by vůbec neměli pouštět na veřejný prostranství. Ale když už to udělají, tak to víte, tak je asi za to dobře placená. Protože tohle, já si myslím, že... Víte, jednak pro tyhle lidi, kteří tohle prohlašují nebo takhle se chovají, tak je to v podstatě beztrestná reklama, protože oni nemůžou tím, jak máte nastavenou ústavu a z roku 93, myslím, nebo kdy se dělali tyhle zákony. 92, 93. No. Takže to byly všechny ty non-profit organizace a tyhle ty dobrovolné spolky padlých děvčat. Tak tohle to všechno existuje jenom proto, že jsou, to už bylo připravovan tenkrát, jak to bude nejen v 90. to bylo už připraveno od takového, já bych řekl, 75. 80. roku, tohle všechno, ano. Co se děje teď, protože to potřebuje řádný plánování. To bylo připravené, pane Doležele, už na celou Evropu, nejenom u nás. Jistě, takhle. Kdyby jsme šli do detailů, úplně k základům toho, kdy se tohle začalo, tak to bylo hned po druhé světové válce, že jo, která a kdy se ustavovala OSN, United Nations a vlastně na schůzi, to asi ví málo lidí, ta schůze, první schůze OSN vlastně byla tady taková mezinárodní konference, abych to řekl správně, ne schůze, bylo, tak to bylo v 45. roce, hned po druhé světové válce tady v San Francisku. To jenom uvádím proto, víte, ono se to zdá, že to nesouvisí, ale souvisí, protože tady vlastně vznikla i
hned potom takzvaná Silicon Valley, která se zabývá počítačem. A to už bych zase odbočoval, právě to už to zase vedu trošku k CERNu, ale tohle všechno už je vlastně plánovan, nevím kým, protože to kdo tohle to u vás se říká takzvaný generální prediktor, ale nikdo samozřejmě neví, lidi to používají, nikdo neví, kdo to je, co to je, ale ať je to cokoliv, tak to dá vždycky úkol tímhle těm takzvaným mluvčím, což znamená, to jsou jak vedoucí nebo hlavy státu nebo organizací, co se bude v dalších, dejme tomu, 20, 40, 50 a 100 letech předpokládat, že se stane. A proč o tom mluvím? Protože když už jsme se k tomu dostali, protože to byla vlastně takzvaná ta nová technická revoluce, která se právě začala tady v San Francisku. No, to už jsme se dostali zase do San Francisca od Bazikový, naší zpěvačky skvělý. Ale víte, tyhle lidi vůbec neznají historii nic. To je hol děvče, který už neumí nebo nemůže zpívat, tak prostě nějak ty peníze vydělávat musí. No a to víte, tyhle ty organizace všechny určitě tyhle lidi zhajrujou, teda je jako zaplatěj. No a tak ona si takhle vydělává peníze, to víte, no. To je třeba, je to smutný, ale je to tak. Mně to tak připadá, no. Jinak, prosím, povídejte. Aby jsme se ještě, my jsme v podstatě se domlouvali na tom, že já vám tady řeknu ještě něco k minulýmu programu, jsem se dostal od Bazigový k panu Řezničkovi, protože to taky souvisí. Pamatujete, jak ten pan Řezniček, náš skvělý radioamatér a mikrovlnných trub znalec, vám, teda nám volal do programu a vysmál se nám víceméně, že plašíme lidi, že 5G network, 5G network je skvělej. Ano, ano. Pamatuju samozřejmě, on potom chtěl pořad, dělal to, ten pořad dělal s Martinem Dukátem, protože já nedělám pořady v oblastech, ve kterých nejsem vzdělán. A já v té technice jsem opravdu neznalej, laik, takže jsem říkal, Martin tomu rozumí, tak ten pořad udělali oni, já jsem ho nechtěl dělat. Nechcete se z toho vykroutit. Ne, já se z toho nevykrucuju, ale já opravdu, podívejte se, víte, co je nejhorší, pane Doležele, když někdo hovoří... Já se taky nevyznám v technice, já jsem takzvaný humanitární obor. Já taky. Který v podstatě už stejnak nedává smysl v letošní. To byla ještě právnická fakulta, kdy jsme studovali římský právo a ne tyhle ty nesmysly, které se dějou teď. No nicméně, abych se vrátil k panu Řezničkovi, mikrovlnej expert náš, jak se říkal, tak měl svůj vlastní program, jste mu dali šanci tam, nebo teda, kde mluvil o tom systému 5G, 5G, tak tady to má několik, on sice říkal ty základní údaje technický, jakž takž správně, a což je OK, já nehledám chyby v nějakých základních technických údajích. Problém, který tady mám, je, že říkal, že to neškodí a podle toho, jak mluvil, tak to pomalu vypadalo, že by nebyl problém, kdyby u mikrovlnné trouby z jedné strany spala, na druhé straně u hlavy měl telefon. Takže tak to vyznělo celý ten pořad a to je velice nebezpečné. To je demagogie. Spíš bych řekl, že ten člověk byl zaplacený někým, něčím, aby zlehčil ten dopad, který přijde, a aby to lidi spíš přijali, aby nebyli takzvaně vyplašený. Jak říká, že strašíme a že nosíme aluminiový klobouky na hlavě a tak dále. Já vím, on to zlehčoval a celkem jako trošku něco znal, to si asi přečet na Wikileaks, tam na kompjutru, ale spíš mi to připadalo, že to nebylo náhoda, že volal
že jsou lidi určitý, zrovna tak jako Bazíková na politiku, tak jsou lidi na techniku a pracují nebo jsou zaplaceni kampaněma, který mají v úmyslu něco zavést v určitých státech. Jako teď vlastně v podstatě už tam jsem čet, že máte O2, to je provider nějaký sítí tam u vás, O2, který už má zavést zkušební funkci toho 5G, aby je to velice nebezpečný. Já bych poukázal, abych tady tím nestrávil 10 hodin, tak vyšel skvělý článek na serveru u vás. Já ho mám velice rád. Je to server Petra Hájka, který se jmenuje Protiprout. Já nevím, jestli vám to... Známe, moc dobře známe. Toho pána mám rád, ten teda ne, že bych ho znal, ale ty články, všechno, co to tam dává v tom Protiproudu, smysl a je pravdivý. Aspoň to, co jsem čet od něj tam. A ten tam měl právě nedávno článek Radima Hladíka Lhotáka, který se jmenoval Zahoďte mobily a vypněte Wi-Fi, 5G site, to je ten systém, nebo z nás udělají imbecily. Tak to je článek právě na Protiproudu, kde je v podstatě, jsou vysvětlený, jak technické parametry tohohle systému 5G, tak i jaký mají asi účinky a co všechno se může stát, kdy a jak a tak dále. Tam je to rozepsaný a ten člověk, myslím ten Radim Hoták, má pravdivé informace, takže doporučuji lidem, aby neposlouchal ani mě, ale ani pana Řeznička hlavně, jak dával odborný výrazy o 5G site a spíš si přečetli nějaký hodnotný články a to najdou právě, jak jsem jmenoval ten článek, na Protiproudu. Tak já bych, pane Doležale, si nemyslím, že by pan Řezniček byl někým zaplacený, to určitě není. On je radioamatér a zajímá se o to a mluvil o tom z té technické stránky, což já neumím hodnotit, protože tomu nerozumím. Já sám odmítám 5G a to z naprosto jiného důvodu, právě z té mé technické neznalosti. Ale dočetl jsem se, že tento síť se bude postupně montovat, říká se tomu chytrá kuchyně, do všech elektrospotřebičů, které používá člověk v domácnosti, nejenom telefony, televize, ne, a počítače, máte, ale ne, že se bude montovat. To už je dávno v chodu, to už tohle, co říkáte, je pravdivý a to je vlastně součást toho celosvětového nového řádu světového. Proto to taky zavádějí, nejen nemluvím jenom o zdravotních problémech, ale i a hlavně pro tento důvod, jak jste právě jmenoval. A já nevím, jak dalece u vás, ale já myslím, že vy vůbec nejste pozadu, co se týče technických spotřebičů. To vám určitě zajistí Bruselská unie. Tam třeba televizory Samsung mají kamery, které jsou utajeny přímo v té televizi. Ano. To samé budou lednice, pračky a tak dále a tak dále. Takže o tom už jsem taky jednou mluvil, já nevím, jestli u vás, nevím. V podstatě tak třeba televize, která to právě bude zajišťovat ten 5G systém, tohle to všechno, tak vás tou kamerou budou sledovat, aniž byste o tom věděl, že vás sleduje. A to i v případě, že bude vypnutý, ano, že budete mít vypnutou tu televizi nebo počítač. To na počítači už to je dávno, na těch, to co já vím. Lednice, pračky, to všechno přináší jednak, ty pračky lednice budou zaznamenávat třeba, kde jste v té místnosti,
kolik používáte elektrické energie, to znamená, že budou vědět, kdy jste doma, co děláte, budou vědět vaše zvyky. Samozřejmě to už vědějí z Facebooku, že jo, bohužel, ale co všechno, prostě je to absolutní zrušení suverenity člověka nebo intimnosti, ano. Nebo ze všech okolí, a to se potom použije, to lidi ještě nevědějí, tohle všechno to bude zpracovávat kvantový komputery, se tomu říká, já myslím, že jsem o tom taky už mluvil, D-Wave, takzvaný kubíkový komputery, ty nejsou založeny na transistorech, nejbrž na kubíkách, aby mohli shromažďovat obrovské množství informací a pracují tak rychle, že je to vlastně jakoby současnost probíhala, jo? Že tak jsou rychlí ty komputery. A samozřejmě u nás to má DARPA, což je jako veškeré tajné služby a tak dále a tak dále. Ty už nějaký mají. A ten právě, proč jsem se zmiňoval o Silicon Valley tady u nás v Sacramentu, ty vznikly a vynazly právě tam. A včera jsem měl takovou malou telefonní konferenci právě s jedním člověkem, který o tom San Francisco mluvil. Ale abych neuhybal o toho 5G, tak tohle to všechno bude, a to je potom, bude i, že oni získají informace veškerý o člověku, který jako existuje, jak se chová, a to v současném čase, ne, že to budou vědět, co jste dělal, to budou vědět taky předtím, ale budou, když je to bude zajímat, tak to budou vědět současně, tak jak spolu dneska mluvíme, tak nás budou sledovat, jako kdyby nás odposlouchávali. Úplně bez problémů. Ano, a je to, samozřejmě, pane Doležale, ještě jeden důležitý fakt, co já jsem se dočetl. Právě proto, že to bude ve všech přístrojích i v zárovkách, tak to je, to znamená, a proto já to odmítám, ne kvůli nějakým záření, tomu nerozumím, ale kvůli tomu, že oni nás budou slyšet, co si my doma povídáme. Kdekoliv v domě. To už budou slyšet i ti, to už slyšej teď, když o to stojí, protože jak jsem říkal, třeba ty Samsung televize, ty mají nejen kamery, mají i mikrofony, ale to už je stará technologie. To budou vědět samozřejmě, protože to už je, ty nový komputery už nejsou bejsovan, a ani ty čipy, které jsou v tom, ty nebudou bejsovan, založen na transistorech jako současný třeba komputery, protože ty de facto už nemají možnost, jak to je takzvaný Murphy's zákon. To znamená, že tam bylo vždycky, že počet transistorů v komputeru se mohl každých 16 nebo 18 měsíců dublovat, neboli zdvojnásobovat. A podle toho byla výkonnost těch komputerů. Ale teď, co přijde, protože to už skončí, ten končí, to byla právě v té konferenci, co jsem měl včera ze San Francisca, tak to už nejde dál rozvíjet, protože ty komputerové čipy, které jsou, tak ty už jsou ve velikosti atomu a už nejdou, tak jak jsem tomu rozuměl, už nejdou zmenšit. Prostě už by to nešlo, proto jsou ty kubíkový a tak dále a tak dále. Ale to odbočujem zase. Tadyhle, co jsem chtěl k tomu říct, k tomu 5G, to, co je důležitý, je, nejsou jenom tyhle věci, které se obecně říkají a víte je vy nebo vím, nebo většina lidí. Ano, tohle všechno je pravda, co tady říkáme, ale hlavně, co to bude, já už jsem se o tom taky párkrát zmiňoval, bude to, a o tom se nemluví, já nemluví o tom ani technický experti, to je z hlediska spirituální, ten bude mít vliv na tvoření DNA. Třetí, my máme dvě spirály v těle DNA. Jo? Podle toho jsme naprogramovan. Jako komputer, dejme tomu. A oni budou právě například jak kropěj, chemtrails, jak jsou, tak to má vliv nejen na počasí, ale podle toho, co chtějí do cíli nebo tak, tak rozprašujou i nanočástice, které prostě jdou do těla. A začnou pomalu
nevím, jak velice je to pravda, ale slyšel jsem to od člověka, který tomu opravdu rozumí. Myslím, skutečně rozumí. To nejsou řeči tady jenom, co povídáte vy, nebo co se povídá na televizi. To je vědec. A ten říkal, že právě ty nanočástice v našem těle jsou připraveny a tvořej tu třetí sort of ty DNA. A tenhle právě ten 5, proč se o tom zmiňuji, protože ten 5G systém to má začít aktivizovat. To znamená, u nás to sedí jako host v tom těle, který nic nedělá. Jo? A právě bude zaktivizovaný, to je to, co oni možná předpokládají, že je to takzvaný Mark of Beast, značka pro satana, takzvaná to označení, že lidi budou nosit na čele nebo v ruce mikročip, aby mohli žít a obchodovat, tak to nebude, to bylo obrazně řečeno, ale v podstatě by to měl být právě tato třetí sort of DNA, protože vy třeba jako člověk se můžete bránit, nebo určitě budete bránit k tomu, aby vám dali do těla čip. To myslím jako New World Order, ten celosvětový nový řád. Ale čemu se bránit nebudete a hlavně nebudete moc, je při vytvoření toho třetího DNA, o tom vlastně vědět nebudete ani. A tím pádem oni budou moc programovat to tělo a jako třeba teď si máme pocity, že když vás někdo pohladí, tak je vám to příjemné, usmějete se a tak dále, nebo je vám nepříjemné, když vás někdo uhodí nebo se hádáte. Tyhle ty pocity, tak ty, což jsou logicky, ty jsou od narození, tak tato právě třetí sort of DNA by to měla vymazat, ne tohle, co jsem uváděl jako příklad, ale nýbrž tu vlastnost toho člověka, že zkoumá, jinými slovy, by z nás měla udělat i duševní otroky. Ano. Jo? Ano. Aby jsme si vlastně neuvědomovali, co chceme nebo nechceme, ale aby jsme se řídili jenom pokynama. Asi tolik k tomu. Přesně tak. Takže od řezníčka k třetímu DNA. Přesně. Ale proto říkám, že jsem se o tom chtěl zmínit, protože já vám věřím, co říkáte o panu řezníčku, je to fajn, ale je to absolutně jedno, co říkal, nebo to, co říkám já. Důležitý je, jak já říkám vždycky, lidi nemají věřit tomu, co kdo vykládá, protože vždycky k tomu má nějaký důvod, ale mají si to prověřit sami. A jak jsem říkal, na protiproudu dat.cz si můžou najít o tomhleto ten článek, kde jsou uvedený důkazy a logicky je to tam vysvětlený, aby věděli. Že jo? Kde samozřejmě jsou jiný důvody, ale tím bychom ztratili celý pořad dneska. Takže přejdeme k další věci a to je teďka záležitost Spojených států, která se tady objevila v tisku i u nás a to je aféra s miliardářem Epsteinem. Takže pokud byste mohl nějaké podrobnosti, protože tady se u toho moc informací neobjevuje, ale vím o tom, že tam to je v souvislosti s válkou s Donaldem Trumpem, takže pane Doležale, jak to s tím miliardářem Epsteinem vlastně je? No to je taková celkem nová záležitost, jo. Staronová, abych řekl pravdu. Tato aféra už tady probíhala, já nevím, v jakém roce to bylo, a byla ten Epstein, takhle bych vysvětlil lidem, kdo to je, to měl být investor. Já jsem slyšel, že dělal pro tajnou službu, takže měl peníze, ne, že by je sám vydělal a tak dále, ale jako je to miliardář uznaný tady i ve Spojených státech a tenhle ten člověk Epstein, měl svůj, nebo má ještě svůj ostrov a tam vozil vysoce postavený, hlavně politicky vysoce postavený
osoby na ten svůj ostrov, kde byly nezletilé děti, které byly sexuálně tímadle lidma zneužívané. Byl to takový víceméně, dohazoval jako veřejný dům vlastně s dětma, protože nebyli, neměli legální age, teda věk, a protože samozřejmě tady by je mohli odchytit a tak dále, tak jezdili, lítali tam. A tomu se říkalo Lolita Express. Jo? To bylo letadlo, které právě vozilo tyhle ty politický a jiný různý vysoce postaven lidi, jak tady z Ameriky, tak i třeba z Anglie. Mezi nimi i princ Andrew tam byl, z Anglie, to určitě znáte. Ten použil ten Express, nevím, jestli se to, zatím jsou to jenom řeči v kuloárech, jestli to propukne s ním, s tímhle princ Andrew, ale určitě tam byl, a to dokonce 26krát, náš bývalý prezident Clinton. Ano, ano. Opakuji znova, 26krát. Mm-hmm. Ano, tak a samozřejmě bylo to v souvislosti i, lidi možná znají operu, opera, tady byl, tam měla ty televizní pořady, ano, ano, ano. Byla v 90. letech velká. Byli tam různý herci a tak dále a tak dále. Kde se udávali hrátkám s těma nezletilými, kromě jiného, s těma nezletilýma dětma, sexuálním hrátkám, myslím. A takže tohohle hocha, tohohle Epsteina, miliardáře tam odchytli už, já nevím, kolikátý rok to byl, v 90. letech, myslím. A protože tam ho někdo prásknul a takže ho tam chytil soud, teda chytili a odsoudili ho. Ale samozřejmě tady, kdyby to bylo teď, nebo teď to teprv bude, protože je to součást politického vydírání a tak dále, jestli do té doby neumře ten člověk, tak se dovíme zajímavé věci. Tak toho chytili na Floridě a tím, že měl právě vysoký konexe, a já jsem vám říkal, kdo tam například k němu na ten ostrov jezdil, tak tenkrát dostal jenom, myslím, já nevím, kolik to bylo, 18 měsíců, nebo kolik dostal ve vězení, byl odsouzený na 18, nebo já nevím, kolik to bylo, 16 měsíců ve vězení. Ale znáte ty vězení, to není jako tady, když půjdete do downtownu tady v Los Angeles, že budete sedět mezi bezdomovcema ve vězení, nebo oni mají svoje vězení. Takový ty, to jsou speciální vězení. Česky se tomu říká fešácký kriminál. Ano, dobře se to řekl. Takzvaný fešácký kriminál, kde oni tam docházejí třeba jenom na noc přespat a můžou si tam nosit svoji vlastní stravu a mají tam televize. Prostě je to takový horší hotel. Takže to tenkrát prodělal, no nicméně se musel zaregistrovat. Ale měl z toho sladký deal, neboli obchod, protože tam bylo řečeno, že už ho nikdo nesmí za ten samý čin soudit a že nesmí vyslýchat svědky, nebo který s ním byli, nebo kdo tam byl na tom Lolita Express. Samozřejmě to bylo všechno smetený pod koberec. No a teď nevím, z jakého důvodu oni se vždycky objeví zajímavé věci, tak ho čapli znova, že znova dělal dohazovače, že to není stará záležitost, nýbrž nová záležitost, což je sporadicky, já jsem o něčem takovým zatím neslyšel, ale prostě dneska nebo včera, respektive se k němu vyjádřil náš prezident Trump, že on tam nikdy nebyl na tom ostrově, nicméně, že je právě důvod pro zjistit, kdo tam doopravdy na tom ostrov jezdil, nebo kdo tam byl, nebo v současnosti i v minulosti, aby se to zjistilo, protože dobře ví, to je i politický, že jo, samozřejmě, že tam byl Clinton a jiný. Víte, ona, jsou to strašný svinstva mezi náma, ty lidi, co dělají, ta pedofilie a tak dále a tak dále. Tak tentokrát to vyplavalo na povrch a teď se čeká,
jak to už je to aféra obrovská. Teď na televizi o tom, třeba na CNN, mluví 5 hodin denně, protože ty se to snaží zahrát do autu. CNN, ta byla nahnutá právě, teda nahnutá pomáhala Clintonům, demokratům. Mm-hmm. A takže ty se to snaží zahrát do autu nějakým způsobem, nebo naopak tvrdí, že tam byli někteří republikáni a tak dále. Udělají z toho prostě politickou záležitost, i když to je záležitost kriminální. Takže to je prostě velice zajímavá taková věc, která je teď ve vývinu, to je nejnovější. A ovšem tentokrát s tím, že ten chudák Epstein, on není žádný chudák, ale jak se říká, tentokrát to dostane asi natvrdo, to už nebude fešácký vězení, ale půjde do Kolorida, do té nejhorší. A jestli teda za předpokladu, že se dožije soudu, to víte, ono to působí na mentalitu, takže jsou tam sebevraždy a tak dále na denním pořádku. No, asi tolik tomu, no. Není to, to namířené, nesnaží se tam do toho, do té aféry Epsteina zatáhnout právě i Trumpa, protože, co si budeme povídat, za rok jsou volby ale prezidentské. Ale samozřejmě, teď to je to, o čem mluvím. Samozřejmě, ale ne, že by. Já bych to spíš typoval na republikánskou stranu někoho od Trumpa z toho tábora, že to vytáh, protože tam jsou nějaký nevyřízen účty samozřejmě s Clintonovou a s demokraty, který prostě to pozadí je strašně černý. Oni mají v podstatě dost lidí na hlavě, i republikáni mají na hlavě, ale spíš bych očekával, že tuhle aféru, jak jste správně řekl, vytáh právě republikáni neboli Donald Trump, protože, jak jsem na to upozornil, upozorňuji znova, dnes právě prohlásil, že on nikdy na tom ostrově nebyl, ale že by rád věděl, kdo všechno na tom ostrově byl. Což je v podstatě, jak jste řekl, nejen věc, ne jako kriminální samozřejmě, ale hlavně už je to předvolební součást bojů, který nastanou. Že už nastali v podstatě. Ano, ano. Tak tohle je vítaná příležitost, protože to víte, jak to působí na psychiku lidskou, pedofilie, zneužití dětí a tak dále, a tak dále. Co se tam odehrávalo. A teď, jak jsem vás se taky zmínil, když to rozvíjíme trošku, o prince Andrew z Anglie, že jo, to znáte tam taky. Ano, ano, ano. Který tam měl být taky, tak proč zrovna zpráva o něm vyšla, protože tam bylo spousta jiných asi a důležitějších lidí, tak já to dávám do souvislosti s tím, jestli jste zaregistrovali, to nevím, jestli to u vás proběhlo, tak Trump vyhodil tady odsaď velvyslance z Anglie. Tak to jsem nečetl. No, já nevím, jestli to u vás probíhalo tady, to byla taky velká aféra, protože samozřejmě výzvědné služby, tak u toho velvyslance z Anglie, který samozřejmě zastupuje Anglii tady ve Spojených státech, tak prohlásil na tajných zprávách na internetu prostě, tak prohlásil, že Trump je jeho kabinet, že jsou špatné, že jsou víceméně řekl, že jsou slabomyslní. Trump se to dověděl, veřejně prohlásil, že pomalu to vypadalo, jinými slovy řekl, že je ten anglický velvyslanec nesvéprávnej a že s ním nepovede, už nebude dělat žádný biznis. Jinými slovy, že ho dokonce prohlásil, že je to persona non grata, jestli víte, co to je. Ano, ano. To je nežádoucí osoba. Ano, přesně tak, správně jste to řekl. Nežádoucí osoba v tom státě. No, obrovská aféra, to lidi nevědí, co tohle znamená. Jo, to se divím, že to u vás neříkali. No, nedivím, protože
Brusel a Německo samozřejmě, pod kterým jste, tak to je stará garda, to jsou Clintonovci. Takhle, a možná, že se to, pane Doležele, tady objevilo, ale mně to uniklo. Já osobně jsem to nezachytil, tohle tu informaci o tom velvyslanci, ale to jo. Znamená já osobně. Možná, že to tady někde proběhlo, ale říkám, já jsem si toho nikdy nevšiml. No, je to velká aféra a samozřejmě jako Trump, to víme všichni, zrušil takzvaně politickou korektnost, řekl to na plná ústa, a víceméně ten sentiment tady těch lidí vůči Anglii nabývá pomalu roku 1776, neboli 1776, kdy byla revoluce tady, neboli spoura proti anglickým kolonizátorům, takže až pomalu, až takhle to zaznívá mezi lidmi. Takže nevím, co se týče politického rozvoje, jak dalece to bude manažovan neboli usměrněn, jestli je to zase známka toho, že dojde většímu rozštěpení Anglie a Spojených států, protože my jsme byli víceméně kolonií, sice takovou nemoc podajnou Anglie, jako je Nový Zéland a Kanada, ty jsou úplně jasný. A potažmo i Německo a vy, jako Česká republika. Co já si myslím, to je můj osobní názor. Jsme zvědaví, protože Anglie byly vždycky nejvěrnější spojenec Spojených států. A v podstatě, když oni požádali o Brexit, tak spolíhali na to, že pokud by jim krachnul obchod s Evropou, kontinentální Evropou, takže by ho nahrazovali obchodem právě se Spojenými státy. A tak si myslím, že právě z tohoto důvodu vypovězení britského velvyslance, takže to je docela dost vážný problém pro Anglii, pro Velkou Británii. Víte, ono je to těžké se v tom vyznat, pane Kapale, abych vám řekl pravdu. Ono, zrovna tak jako vy, nebo tak já mám určitý zprávy, nebo co usuzuju, to, co vidím v tisku, to, co se doslechnu, informace, které dostanu. A z toho já vlastně potom dávám, snažím se sesmolit nějaký směr, který dává logický smysl, jakým způsobem ta politika půjde. A víte, ono, vy nikdy nevíte, proč se pohádají dvě strany, protože se říká, dvě se hádají, třetí se směje, tak, ale i tato taktika je takzvaná dvojhraná. Oni se dělají i vícehraný. To znamená, že na voko to vypadá, že jste se pohádali, ale přitom jste se předtím domluvili, že se pohádáte, aby jste objevili toho třetího slabosti, o kterém víte, že proti vám půjde. Takže je to, co se stalo, je opravdu obrovská aféra. Dokonce i nebo premiérce anglický prohlásil, že náš Donald Trump, že ona je neschopná, co se týče Brexitu. Jako to všechno bylo dost natvrdo řečeno a dneska, to prohlásil dneska zrovna, takže to bude mít ještě dohody. Já vám říkám nejnovější zprávy, které se dějou, ale něco se tady ve vztahu mezi náma a Anglií určitě děje, protože Trump je řízený jinou klikou, nežli je řízená Anglie, Německo a vy, potažmo myslím Evropu. Takže to teprve uvidíme během. To je, proč jsem vám vlastně říkal o tom, že bychom mohli udělat více programů, protože do budoucnosti, jak nám to spolu vyjde, protože to, co se odehrává teď, to, co se odehraje teď za jeden den, se před pár lety neodehrálo za celý rok. Tady prostě to se mění situace ze dne na den. Ať začneme Epsteinem, tady co proved, protože samozřejmě
Je to sice hezký, že bojují za malé děti tady, ale já si myslím, že o to vůbec politikům nejde, protože už to věděli v jeho první aféře, ale prostě něco se chystá a když se začne z této strany a berete v potaz všechny historicky, krátkodobě historicky, věci, které se staly, teď například s tou Anglií, s tím velvyslanstvem, s tou Mayovou, prime minister Anglie, co prohlásil, že je neschopná, to jsou dost velký jako hlášky, které, to si můžete ověřit samozřejmě, to bude určitě na RT nebo ruský televizi, nebo tam dobrý zdroje, tak je to prostě zajímavý a něco se děje a je to prostě všechno, jak se říká, těsně před krájením chleba, to, co se děje ve světě teď. No. Tak teď mám další takové téma, které asi nedobereme do konce, protože už je hodně hodin, ale musím se o tom zmínit. Pane Doležale, co říkáte na Angelu Merkelovou? Ona v poslední době má ohromné zdravotní problémy, celá se klepe, je tam třas. Já jsem se ptal na to lékaře, neurologa, a on říkal, to je jasný příznak Parkinsonovy nemoci, oni to popírají. Protože Parkinsonova nemoc samozřejmě taky ovládne psychiku. Teď dokonce musela porušit protokol a po zkušenostech s finským prezidentem při hymně se tak klepala, že to bylo úplně viditelné, takže při další nějaké takové příležitosti už i při hymně seděla. Píše se o tom u vás, nebo co si o tom myslíte? Samozřejmě předpokládám, že jste to zaregistroval taky, že se s Merkelovou něco děje. Ano, ano. To už je po třetí. Ano, po třetí nebo po čtvrté dokonce. Ano, a je to trošku úsměvný a já se cítím uspokojený svým způsobem, i když já to nepřikládám jako pan lékař k Parkinsonový nemoci. Já si nemyslím, že to je projev, teda projev možná, jo, třest je projev této nemoci, ale to, kdyby to byla pravda, tak samozřejmě jsou na to léky, které na určitou dobu, jako je třeba ty oleje z marihuany, na to máte i videa, se můžete podívat. Já to vím. Ten třes zastaví na určitou dobu. Tak to by si určitě vzala, aby se tam netřásla jak vosika. Teď, jak jste říkal správně, jí naposledy přinesli holce židli. Ano, ano. Jak si na ní sedla tam, aby to vydržela. Já na to mám trošku jiný názor. Víte, to už mě trošku znáte. Já to nebyl striktně politik, protože politika a téměř všichni politici, je to svinstvo všechno. Kdyby lidi věděli, tak jak říkal starý Bůh, tak je pověsej druhý den všechny na klandrech. Hmm. Já tomu přikládám spíš spirituální záležitost. Já nevím, to jste určitě taky zažili, já jsem to už, myslím, o tom taky trošku mluvil. Pamatujete na Clintonovou? Ano, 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 o tom jsme hovořili minule. Jak tam třeba při schůzi, když tam měla vystoupení konferenci obrovskou s Clintem, tak otočila oči v sloup a koukala do vzduchu směrem do nebe a smála se. Prostě nepříčetná, jako jsou ty prostě projev nějaký nemoci a nebyl to Parkinson's neither. Vedle ní furt chodil doktor s injekční stříkačkou, asi utišující, takový černej. Máte to na zná, velký takový černý člověk. Viděli jsme. Ano, ano. Tak já nevím, třeba je to hloupost, ale já jsem slyšel, že většinou tyhle lidi jsou satanisti. A já vím, připadá to lidem k smíchu, ale já si to osobně myslím taky. Osobně, prosím vás. Můžete se smát, to je úplně jedno. Ale tyhle lidi právě, aby byli v čeku, takzvaně, aby je ty, kdo
doopravdy vládnou světu, ne tyhle ty mluvící hlavy takzvaně, to znamená prezidenti a tak, ale opravdu, tak na ně musí mít nějaký, čím je držej v pozoru tyhle ty lidi, kdyby náhodou zlobili. A tak to jsou třeba bezdětný ženy, které nemají děti a ty tu politiku narušování rodiny ženou dopředu. Pak jsou to tyhle ty různá politice a tak dále. A jeden takový způsob, jak je v tom čeku neboli v pozoru držet, je kromě samozřejmě pedofilie, jako Lolita Express tady s Epsteinem, kdy on to určitě natáčel, a to bude zajímavý, měl takzvanou černou book, neboli černou knihu, jestli dřív neumře, tak tyhle ty lidi musí být všichni držený, nějakým způsobem kontrolovaný. Vy nemůžete nechat Babiše nebo kohokoliv jiného, aby si dělal, co chtěl. On může fungovat, samozřejmě, ať má peněz, kolik chce, nebo ona, ať vládne Bundeswehru, to je fajn, ale musíte to mít nějakým způsobem zajištěn. A ten způsob už potom není politický, a nejbrž je duchovní, spirituální. A jeden taky z takových způsobů je, že oni obětujou děti třeba. Jo? To jsem slyšel, to je pohádka, to už vám říkám pohádku teď. Ale jeden z takových způsobů je i tohleto právě, že obětujou tím svým spiritu, respektive satanovi. Krom jiného, že odbočuju, teď jsem si vzpomněl, když mluvím o satanovi, v tom San Francisku, jak jsem vám říkal, tam byl založen church, neboli kostel, satanův kostel a víra satanova, která je teď tady ve Spojených státech rozšířená. No nicméně se vrátím k těmhletěm lidem. Tak já jsem dostal prostě takovej pocit, že oni tím, aby je měli, tak je natočejí při různých sexuálních hrátkách a nebo při tom obětování, že třeba jedějí lidský tělo, že je jí. Jako, jo? A to už jsou mrtvý orgány právě a tak dále a dle velikosti toho člověka, nebo jak se chce obětovat dálece, tak potom jí různé orgány z těla toho člověka. No a samozřejmě tam prej je nějaká nemoc, že když sníte, já nevím, jestli je to mozek, nebo co se sní, tak potom čas od času vznikne tenhle ten problém a to je právě ten zdravotní problém a to je ten třes. Ano, říká se té nemoci, pane Doležale, kuru-kuru. Ano. A vzniká to právě tím, že se jí mozek. Ano. To jsem taky četl. A to je vlastně, jak jste správně řekl, ano, to jste mě připomněl, to je těch domorodců lidožrů. Ano, ano, ano. To byla nemoc taky. Takže to jenom, co si o tom myslím já, o tom třesu naší lady nebo frau Merkel. No, asi tolik. No, já jsem zvědav a zajímal mě váš názor, jak dlouho ji ještě nechají, protože víme o tom, docent Valenčík je nazývá tyto lidi slouhové, že jsou to slouhové, tak jak ji nechají dlouho ještě v té funkci? Protože to no, už je teďka záleží, tak viditelné. To je jednoduchý, jak dlouho ji lidi budou věřit. Víte, protože on nastane zlom, to už jsem taky říkal asi před dvěma lety, on nastane zlom, protože jako to máte teď z naší společnosti, konkrétně třeba s českou, ale i tady, že jo, lidi jsou 30% bohatý, 30% spokojený a 30% nespokojený. A ten poměr se mění. To znamená, že tyhle slouhové pokud možno udržujou tu society, neboli tu společnost, dokud prostě ty lidi tomu věří. A jak vidíte, i na vašem rádiu už jí pomalu přestáváme věřit. Takže to je odvislý na tom, já bych řekl, jejich životnost, na tom, jak dlouho bude moct fungovat jako politička, protože ona vlastně začínala v Německu
ve východním jako člen SSM, takže jí zná, vlastně Putin jí znal, ono jí zná plno politiků, a takže já bych řekl, že já bych řekl, že zatím je pro ně prospěšná, takže jí zatím nechají. Jako takový, ale jak dlouho to bude trvat, bude to trvat tak dlouho, dokud prostě nedojde k té hraně, kdy ta společnost lidská, která je vedená hlavně penězma, zjistí, že existuje ještě něco jiného, než jsou ty peníze, jako je třeba láska nebo čest. To už nefunguje v této společnosti, ale až to zjistí, že je to skutečně lepší uznávat tyhle ty morální hodnoty, nežli pornohodnoty, pornojandy a našeho Novotného, tak potom dojde k tomu zlomu a pak se prostě pak bude všechno jinak. Pak budou tyhle ty lidi třeba umírat nebo končit sebevraždama a tak dále a tak dále. No a samozřejmě otázka je, jestli se to, protože teď už v podstatě to máme takzvaně stísněné v čase, já bych řekl 2 let, kdy, a to je v tom, kdy s čím jsem začal, 5G, kdy se bude, jestli ještě vlastně si to budeme uvědomovat, co je čest a co je láska, co je rodina a tak dále, a nebo jestli už ta špatná spirituální stránka, ten satanismus zvítězí a udělá z lidí otroky. Protože to je v podstatě nejschudnější a nejlepší cesta, kterou vlastně hledali od jak živa, jak to lidstvo ovládnout. To je vlastně ten nástroj toho New World Order, jak ty lidi, aniž by je pozabíjeli, tak aby je dostali pod svůj vliv. No. Já tady asi použiju to citát a teď mě vypadlo z hlavy jeho autora, ale ten řekl nádhernou větu, pane Doležale, na závěr první hodinky. Ano. Nejlépe zotročit lidstvo je tak, že zotročovaní tomu ještě tleskají. Ano, správně, že oni si ty lidi skutečně myslejí, že jsou svobodní. Ano. A tím, že jim dají peníze, nebo některým, protože většina lidí, to jsou bezcenní lidi, takzvaně, je ošklivý, že to říkám, ale ty lidi, který v podstatě žijou tímto způsobem, nechci jmenovat konkrétně lidi, oni, to, jak jsem říkal, největší kouzlo satana je to, že lidi věří, že satana existuje. To je jeho největší kouzlo. A to je bohužel i kouzlo, to je ta láska k penězům, která teď probíhá, protože lidi jako, já jsem si všiml, jako to vidíte na Facebooku, to je vlastně sociální psychologický průzkum toho New World Order, aby věděl, jak ty lidi uvažují a chovají a k čemu se schyluje. Tak to je právě, že oni se podívají na fotky těch lidí a co tam vidějí. Bylo to skvělý, byla jsem u moře. Nebo vyfotěj se tam s talířem s jídlem, jak se skvěle mají, že dostali 3 párky místo 2 a tak dále a tak dále. A tohle to vlastně, tenhle ten systém, to je to, co nakonec, co je vlastně proti lidem a že oni se cítí, že jsou svobodní, protože dřív to neměli, jak teď se, to je tady hezký, takový to na závěr, že banány už jsou v České republice levnější, než jsou brambory. Ano, jo? Pamatujete? Ano, ano. Tak. Tak. Takže, pane Doležale, máme 21. hodinu. Ano. Pouštím vaše písničky, které jste si poslal. Ano. A ano, ve čtvrt na deset, vážení přátelé, budete, už píšete SMSky, píšte dál z dotazy a ve 9:45 můžete i moc panu Doleželovi volat na telefonní číslo 731 720 756. My si teď dáme 15 minut přestávku na občerstvení a potom se budeme těšit opět na vaše dotazy. A je po přestávce, takže ještě jednou vítám pana Doležela v LA. Dobré poledne u vás, nebo popoledne. Děkuji vám, pane Kapale, ale
Jak to, co jste to hráli za třetí písničku? Kdo to tam dal? My jsme zahráli... To nebyla moje. Jeden, dva, tři písničky. Ježišmarja, ono to přeskočilo. To se omlouvám, tady jsi měl připravenou. To byl nějaký doják? No, to byl jiná písnička, ale mám tady Tuba Skinny I Get The Blues připravenou a nezahrálo to. Taky zahraju nakonec, jo? Dobře, výborně, tak jo. Tak jo. Ono mi to přeskočilo na jinou písničku, nebo jsem to tam zadal omylem. Takže, no, dobře. Tak pane Doležale, než dáme prostor posluchačům, tak ano. Mě by zajímala ještě jedna otázka a váš názor. Jak podle vás to vidíte s Mikem Pompeem? Donald Trump prohlásil, že Mike Pompeo hrotí z veškeré situace tak, že to cpe k válkám. A Donald Trump prohlásil Američanům v televizním projevu potom, když odvolal ty letadla na Irán, že za jeho doby vlády Amerika do žádné další války nepůjde. Tak jak má to nahnuté, anebo se domluvili, že Pompeo bude ten válečný jestřáb a Trump, že bude ten mírotvorce? Jak to vidíte vy? Já bych řekl, na všem, z každé části trochu pravdy, to je tady vůbec, co říkají v televizi, nebo co prohlašují, se musí brát s rezervou. Protože lidi to nevědí, ale asi za poslední dva měsíce to bylo jedna možnost války okamžitě, která mohla nastat a vůbec nikdo o tom nemluvil. Takže to, co prohlašuje Pompeo, nebo co prohlašuje náš Trump, jako může se na to, ale musíte si uvědomit, že Trump by si určitě nedal k sobě do kabinetu někoho, nebo nevybral, kdo by dělal věci, které on nechce, aby byly dělaný. Tam musí být souhrada, ty lidi se samozřejmě před kteroukoliv konferenci televizní, jakoukoliv raděj a domlouvají, a než něco vypustí z pusy, mluvčí třeba kabinetu, tak musí jasně vědět, o čem bude mluvit. A není to tak beztrestný, jak to probíhá u vás, že tam, když mluví, jak se napadají, kdo je větší kriminálník a tak v parlamentu, tak to tady by neprošlo, ale tady to musí být sladěný a je to pochopitelný, protože potom by se fakticky znevážil jakýkoliv státní orgán, tak to nechtějí, že jo. Jak jsem říkal, všechno je předem, i ten prezident sice jako mluví a určuje politickou linii, ale i on je závislý na tom, co může a nemůže a co bude říct. V podstatě ne, o tom nebudu mluvit, ale prostě je to náš Trumpův kabinet je řízený, takže vše, co tam se říká, je za nějakým účelem, aby to vyznělo. Ano, jo? Ano. Já jsem si jenom teďka vzpomněl, když jsem hovořil se ženou, mi to připomněla, já jsem si už vzpomněl, že se to tady psalo. Mám teďka na mysli o tom vyhoštění velvyslance, to je proto, že on napsal o Trumpovi a hlavně jeho dceři Ivance, že jsou hloupí a o Ivance, že je dokonce debilní, tak to se tady taky psalo, já jsem si na to nespomněl hned. Tak, jo. Ale teď tady máme první dotaz, takže moc vás zdravím, pánové. Pane Kapole, musím potvrdit slova pana Doležala. Pan Řezniček říkal často nepravdy a bagatelizoval. Promiňte, že to píšu, velice mě to mrzí, ale nechat si kázat od radioamatéra, že 5G je neškodné, je doopravdy úsměvné. A teď dotaz na pana Doležela. Zvolí opět Trumpa? To je otázka a teďka další. Ví pan Doležel o tom, že Obama je buzerant a Michelle je vlastně Michael? Je zachycené na videu, jak se prokecl a řekl me and Michael. To samé má být premiérka New Zealandu. Děkuji za odpověď. Petr z Prahy.
No, já začnu tadyhle tím o tom Obámovi. Dost se tady o tom mluvilo a nevím, kolik na tom bude pravdy. Já osobně jsem to čet a přikláním se k tomu názoru, že tomu tak nějak přibližně bude. Tady, když on de facto začínal tady druhý období, tak tady jedna z největších hvězd v komedii, jako mluvila, měla komediální programy na televizi, velice známá už od 60. let. Jedna z největších celebrit, tak se jí ptali, co si právě myslí. To je ověřen, to se můžete podívat i na video, jak zachází do salonu, tak co si myslí o Obámovi. A ona prohlásila, přeci každej ví, kdo zná, že Obama je homosexuál a Michelle, že je transgender, nebo no, transgender. No a pak tu paní, ona šla na plastickou operaci a už se nikdy neprobudila. Takže vypadá to, že tak nějak člověk musí být opatrný, ale přikláním se, že tady na tom něco bude. Já taky. Nehledě k tomu, že tam toho je samozřejmě víc. Je zvláštní okolnosti takový. No, o tom nebudu mluvit, ale je to v Detroitu v den, kdy byl zvolený, tak se třeba vyhrála, jako máte sportku, tak tady loto, tak první cena, a vyhrál tiket číslo 666. Jo? Tak pro zajímavost. No. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, pane Kropale, a dobrý večer, pane Doložale, posluchač Pavel Valenta. Já, jestli jste zaznamenali, že britský aktivista Tommy Robinson zažádal Trumpa o politický azyl. Ano. No a teď on k tomu udělal takový video, kde vyloženě cituje, že naléhavě žádám Donalda Trumpa, prosím americkou vládu, aby věnovala mému případu pozornost. A teď v tom závěru to mě zarazilo. Potřebuji evakuovat pryč této země, v tomto národě působí temné síly. Tak já si, jestli byste pan Doložil k tomu vyjádřil, a v závěru toho videa dodává, že naše svoboda je pryč, tato země padla, prohlásil Tommy Robinson. A ještě jo? Tam spíše k tomu zkazu, nebo říká k tomu zkazu Donaldu Trumpu, že mu jde o život. Ano, protože on má být znova zavřený na 9 měsíců, a stěžuje se na to, že vězení ovládají muslimský gengy. Já jsem chtěl jenom v tom gardu, že tam prohlásil o tom, že tu Británii opanují temné síly. Jo. Tak to je však všechno. Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Já si myslím, že tu Británii od jak živa ovládali temné síly. Když se říká o tom, že se narodil v Transylvánii, že jo, o Vrincovi, respektive jeho předci z Anglie. A byl tam, myslím, minulej nebo předminulej rok na návštěvě. Jak se jmenuje ten anglický princ? Tak je tam Harry, Charles. Charles. Tak ten byl v Transylvánii neboli v Rumunsku se dívat na ten hrad, o kterém tvrdějí, že tam byli upíři. Vlad Drákula, ano. Ano, a takže si vlastně byl asi podívat na svý předky. Takže to je jen tak pro zajímavost. Já si myslím, že na tom pravda bude. Dřív tomu lidi nevěnovali tak pozornost těmhle spirituálním věcem, ale oni vyplouvají a hlavně budou vyplouvat čím dál tím víc na povrch, protože víte, my se tady bavíme o různých věcech, ale kdybyste věděli,
doopravdy, a aspoň tomu trošku věřili, co se hrne na lidstvo. No, teď to vlastně víte, já jsem vám o tom říkal, třeba o tom 5G, že se vám, nám, ne vám, nám všem vyvíjí ta třetí struktura DNA, kdy potom budeme chodit a nebudeme si vůbec uvědomovat. To je ten zombies, jak jestli si pamatujete, jak se jednou dobu o tom mluvilo. To je ono, oni to vždycky hodí takzvaně do vzduchu, nějaký film udělají nebo něco, protože to musí říct lidem, to, co je čeká, tak udělají třeba movie, film, který o tom mluví, co bude. Ono to je třeba až za 10, za 20 let, ale přijde to prostě. Jo? Takže asi tolik tomu. A ještě jsme neodpověděli jste panu Petrovi z Prahy na otázku, ano. Jak vidíte znovu zvolení Donalda Trumpa, jestli si myslíte, že bude znovu zvolen. Vypadá to, že ano, ale to, co se, víte, to v dnešní době jeden týden je dlouhá doba. Na to ještě, že já nevím, kolik to dva roky, nebo jak dlouho to bude trvat do nových voleb. Rok a půl. Takže víte, ono je to těžko předpokládat. Má největší naději, jako demokrati teď nemají v podstatě nikoho, koho by mohli proti Trumpovi prezentovat. Byl tam vice prezident Biden, který, a dneska o něm zrovna říkali, že měl, když začal asi 23% voličů, který by ho volili, a teď podle posledního průzkumu za jeden týden mu spadly ty preference na 15-16%. Takže ono je to těžký, to, jako co si myslím, v podstatě hlavně není důležitý. Jako kdyby to bylo dneska, tak řeknu, že ano, ale víte, za rok a půl se stane, a hlavně se stane plno věcí, to, co vás čeká třeba v augustu, v srpnu, o tom ještě nevíte, tak to bude měnit trošku dějiny. Takže v podstatě stát se může cokoliv, ale kdo jako bude zvolený, jako neboli mluvčí, neboli talking head, mluvící hlava, to opravdu si nedovedu ještě, nebo odvážím říct, ne. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala a pane Doležáli. Já jsem tak šťastná, že vás konečně už můžu pozdravit, nebo jsem vás poslouchávala ze záznamu, jak jste byl u Hlávky, tak jsem se hrozně těšila. To, co všecko říkáte, je fakticky pravda. Tyhle mocné síly opravdu působí. Co vše říkáte, tak to je. A já zase myslím, že ty mocné síly jsou i u muslimů, ti jsou ožehnutí tmavou pletí a prostě jsou postiženi tím, že jsou poznamenány tím ďáblem, tak proto jsou tak tmaví. A tomuto já opravdu věřím, ty mocné síly, co říkáte, tak vám dávám za pravdu, a jestli se vám třeba to nelíbí, no ale je to tak, je co všecko říkáte, je to tak. A nesmíme si to připustit do mozku, když budeme se stále modlit, tak ten Satan v nás nevstoupí a my opravdu budeme chráněni a nesmíme to dovolit, aby do nás vstoupil. Chodí nám tady muslimy, jsou v nich plno Satanu, u politiku je plno Satanu a do nich vstoupili a my se braňme modlením. Tak zatím dobrou přeju, naschle. Naschledanou. Naschle. Dobrou noc. Tak, chcete, abych k tomu něco řekl, nebo? Takhle, dotaz tam nebyl, takže to bylo poznámení. Ano, poznámení. Ono je to ještě trošku jinak. Satan, nesmí se to brát zase na tuhle jenom věc. To je to spirituální záležitost a je to, tady bude pracovat karma a třeba když se paní zmínila o muslimech, to je právě součást toho plánu toho celosvětového řádu, který vlastně, já jsem o tom mluvil, mluvil jsem o Albert Pajkovi, který to napsal přímo v dopise, jak to bude probíhat, no, asi tolik tomu. Tady nám píše Olga Králová z Dobronina, že o vyhoštění anglického diplomata mluvila paní Richtaříková dneska v Letem světem, internetem, pořadu, ale jenom pro paní Olgu Královou. Já jsem si tedy uvědomil, že o tom v neděli, nebo že už v tom ve zprávách hovořila už Soňa Zikmundová předtím. Takže to je jenom poznámka a vemu další telefonát. Ano. Dobrý večer.
Můžete mluvit, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Irena z Písku. Já bych se chtěla zeptat pana Doležala. Já jsem viděla, tento týden jste měli v Kalifornii nějaké velké zemětřesení. Tak bych se chtěla, a viděla jsem tady video, a bylo to video z Ameriky, kde nějaký američtí seismologové ukazovali na grafech, že to nebylo zemětřesení, ale ze země nějaká bomba. Protože ty seismografy to úplně jinak vypadají, když je normální zemětřesení ty čáry. Já bych se chtěla za to pana Doležala, jestli o tom něco neví a jestli to je vůbec pravda. Děkuju a budu poslouchat. Ano, vidíte, pane Kapale, proto tvrdím, že je takových nových zpráv, že člověk na 90% těch zpráv zapomene. Ano, paní má pravdu, tady bylo zemětřesení minulý týden, myslím, že to bylo. Byly dvě, jedno menší, asi 6-4, a to druhý, i když by nemělo být v takovém intervalu, tak bylo 7-1 a bylo tady u nás v Los Angeles, mluvím v Los Angeles, a bylo to poznat, ono se to houpe. Já jsem na to už zvyklý, takže jsem neskočil tady ze svahu nebo tak, ale je to nepříjemný, respektive je to příjemný, kdyby člověk věděl, že to přežije, ale je to nepříjemný, protože nevíte, to se s váma jako, abych vám to přirovnal, jako když si sednete třeba na houpačku a zhoupnete se, když do vás někdo strčí. Tak to asi probíhá a jsou různý druhy zemětřesení a tohle bylo to valivý, to znamená, že jako vlna. Jo, že se to zhouplo a pak to přešlo, tak o tom zemětřesení je to pravda. A co se týče, víte, jestli to byla bomba, nebo to je těžko říct, aby člověk nevypadal potom jako hlupák, když zopakuje nějakou konspirační teorii, která takhle oni znevažují právě ty úvahy a to, co tady říkáme na rádiu, protože člověk potom řekne nějakou věc, která se uvěří, že to je hoax a lidi mu potom nevěří. Takže co se týče té bomby, nevím, ale každopádně věřím tomu, že tomu bylo pomoženo právě tím kropením, těma dle zbraněma a jinými zbraněma, jako třeba u vás teď máte, že se na vás hrne obrovská bouřka. V Německu mají dneska záplavy. Teď právě, víte o tom? Ano, také. Já jsem také četl konspirační teorii o tom, že ty záznamy toho seismografu odpovídali výbuchu, podzemnímu výbuchu velké atomové bomby zkušebnímu, ale je to konspirace, ano. Tak já není to konspirace, věřil. Ano, a zrovna tak, jako jestli pamatujete na tsunami v Japonsku. Ano, že ano. Taky tvrdili, že nechali vybouknout atomovou bombu v moři, ano, a taky. Proto byla tady obrovská tsunami. Takže hlavně, víte, to, je to těžký. Já spíš beru nebo se snažím brát o tom, o čem mluvím a moje úvahy na tom, co můžu osobně pozorovat, nebo co si myslím dle logické úvahy, že se asi stalo. Takže víte, je to těžké. Každopádně to chování počasí, ať v Evropě tam u vás, nebo tady, to, co se děje, je alogický. Tady třeba jako konkrétně, i bych vám mohl říct třeba dneska, tak máme sluníčko, kropěj, jak se vám ale řek, tak vyskočilo to na 38 stupňů Celsia ze dne na den a to sluníčko je takový, jak svítí, ne jak bylo dřív, co my si pamatujeme, na žloutlý záření toho slunce. To je kovový, bílý, jako když se díváte do žárovky, že jo, tak ty právě ty nový, o který jsme mluvili, že bude použitá na přenos, ano, na přenos, ano. Internetový přenos. No. Jinak z vědeckého časopisu amerického byla předložena zpráva, já sám jsem to nečetl, že tím frekováním toho břidličného plynu, který teďka Američani hodně vynášejí a chtějí tím zásobovat Evropu na místo ruského zemního plynu,
takže v těch frekvovacích místech dochází k zemětřesením, takovým miniaturním zemětřesením, ale až několik takových zemětřesení denně. Tak je docela možné, že tady to zemětřesení o síle 7,1, jestli se nepletu, tak, ano, ano. Tak že bylo jako následek těchto malých zemětřesení toho díky tomu frekování. To je také možné. No, ono je všechno možné, i když tohle mně připadá málo pravděpodobně, tohle břidlicový, jak oni to naplňují hned vodou, to co vyčerpají. Ano, naplňují vodou. Takže, no, protože oni to samozřejmě vědějí, se s tím zabývají a myslím, kdyby se to čas od času stalo a v takovýhle síle, protože to 7.1, to už je dost velký zemětřesení. To je dost velký zemětřesení. Tak to by jim aspoň u našich lidí tady neprošlo. Jo, tady. Kdyby jako se to opakovalo, ale lidi by zjistili, že to je tady ta niance opakování, tak to ne, to si nemyslím. Tak mám tady další SMS-ku. Elektromagnetické záření má fatální vliv například na mužskou plodnost. Silně negativních vlivů je ale mnohem více. Daň za pohodlí mobilu a podobné záležitosti je už nyní obrovská. Ale co hned nebolí, to ignoranti popírají. Jako ve své době vlivy DDT a mnoho dalšího, co prasklo někdy až po desítkách let. Mohl by se pan Doležal vyjádřit k tomuto? A děkuji a také moc za další pěkný pořád a moc si vážím, že u vás, pane Kapale, to má vždy úroveň a demokratický průběh. Jirka z Pardubic. Tak, pane Doležale, to přirovnání... No počkejte, to já se k tomu vyjádřím. No právě. Potom zase neudělali další program s panem Řezničkem, který to bude negovat. Jo. to je elektromagnetický záření, to je ano, to se ví, snižuje potenci, počet spermií. Ano, zabíjí spermie, to vím taky. Já dokonce mám příklad, tady největší redaktor, jako vy se třeba pro Českou republiku, tak jeden z největších právě, ale to je doopravdy jako největší rozšířený tady ve Spojených státech program, který je o 10 večer, je George Norris, se jmenuje ten pán, najdete ho všude na internetu. A ten právě říkal, já myslím, že už to opakoval dokonce 5krát, protože já ho poslouchám velice často, takže jeho právě sestra umřela na to záření, protože ona si ráda povídala a měla ten telefon u hlavy. A samozřejmě to je elektromagnetické záření a to ohřejvá. Jako náš specialista na mikrovlnné trouby, právě pan Řezniček to prohlásil minule, což je pravda. Ohřejvá, jenže vlastně všechno tím ohřevem zničí v tom jídle. Tak tady, já myslím, vitamíny a tak dále, tak to i co se týče mozkových buněk, protože oni se ohřejvají a ničejí se, že jo, ty mozkový buňky, když držíte ten telefon u hlavy, což bude mít potom na starost právě to 5G systém dělat. Tady už se o tom mluvilo, já jsem se tenkrát zmiňoval v tom prvním pořadu, že tady v Kalifornii je škola, která právě teď soudí ten, protože tam ten vysílač zkušební 5G měla a bylo to blízko školy, protože pan Řezniček měl pravdu, musí to být blízko, teda mě, čím blíž to je takhle, tak tím větší zhoubný účinky to má a tam byla 20% výskyt rakoviny. Proto ta škola soudila. No a to samé je, když a v ostatním můžeme si povídat, co chceme. Já lidem doporučuji, ať si přečtou ten článek na protiproudu Dát si zí, tam o tom uvidějí, uslyšej a hlavně budou mít možnost během příštích 10 let, 5 let to porovnat, jestli je to pravdou nebo to pravdou není. A protože ten 5G systém tady taky nebude věčně,
pak přijde po 5G neboli 5G systému, systém takzvaný internet všeho se tomu bude říkat. To už bude opravdu špatný, ale to doufám, no uvidíme. Tak, asi tolik tomu. Tak, tady mám ještě další dotaz, jenomže posluchač Polínko nám napsal v podstatě nečitelnou zprávu, protože tam je místo písmen, jsou tam všelijaké otazníky a vykřičníky, takže já to nedokážu z toho identifikovat, takže pane Polínko, kdyby to šlo napsat nějak lidsky, tak to rád přečtu. Tak další. Dobrý večer. Harald Kacvela přinesl závažné informace ohledně odemykání DNA přes určité frekvence, že DNA je tvořena z fotonů a že se zjevně využívají k vysílání a přijímání informací v těle. Výzkum například doktora Piotra Gariájeva a tak dále. Oni nás opravdu budou schopni přeprogramovat. Můžete ano. K tomu ještě něco dodat? Děkuji. Radek z Horky. Ano, to je pravda. To jsem se vám snažil říct, ale i u té DNA, která už u nás existuje, já nemluvím o té třetí, u těch dvou, samozřejmě, že jde naprogramovat, protože ta DNA v podstatě od toho v tom těle je, aby určila vývoj. To je vlastně program, jako program u počítače by se dalo říct, tak ta určuje, dejme tomu, nemoci, který budeme mít, inteligenční koeficient, který budeme mít, jaký zuby budeme mít, kdy nám vypadají vlasy a tak dále a tak dále. Tak tohle to všechno prostě v tom DNA je právě naprogramováno. A protože to samozřejmě vědci vědějí, proto jsem se taky zmiňoval o Silicon Valley tady u nás, protože to je to, co oni teď řešejí, programování, oni už to řešejí dávno, programovat DNA, protože tím de facto můžete z těch lidí udělat otroky, protože ano, přesně tak. Ve finále budou dělat to, co oni chtějí. Tak tady píše náš spolupracovník ze Svobodného rádia a odborník na elektroniku Luboš Hajmot. Zdravím. Něco k sítím 5G. Pravdu má pan Řezníček v tom, že 5G asi nebude škodlivá z hlediska zdravotního. Intenzita záření mikrovlnky proti Wi-Fi je 100 000krát vyšší. Navíc intenzita pole klesá s druhou mocninou vzdálenosti. Problém je ale v tom, že globální síť, kde bude 12 000 satelitů a každý bod na zeměkouli bude viditelný z několika satelitů, pravděpodobně umožní připojování vašich spotřebičů bez vašeho vědomí a může předávat přímo data neznámým dohledovým centrům bez jakékoliv kontroly a omezení mimo jakékoliv dnešní místní firewally. Dnes je to tak, že i když máte chytrou domácnost, nemohou se tato zařízení, doufejme, dostat na veřejný internet bez vaší asistence a vašeho vědomí. Kontrolu nad touto globální sítí nebudou asi mít ani národní státy, jen hrstka globálních vlastníků. Člověk nemusí mít asi velkou fantazii, aby si nedomyslel, jak se na tuto novou hračku asi třesou globální elity a jejich tajné služby, píšel Lubomír Hajmot. Tak. Ano, pan má pravdu, je to pravda. Já bych to doplnil právě to, no, co jsem právě probíral s tím člověkem. To je takzvaná artificial intelligence. AI, jo? Ano, ano. Něký I na konci. To je to, o co se jedná, to je to, proč mluvíme o programování, to je, proč máte chytrý spotřebiče, nebo budou chytrý spotřebiče, nebo smart meters, to jsou ty chytrý měřáky elektriky, takzvaně. To, že vyvolávají rakoviny a tak dále, to je podružný, to je druhořadý. To není hlavní význam, ani to není hlavní význam toho programu 5G. To je vlastně, kdybych to převedl do spirituálního světa, už ta hračka toho satana. Protože rozumíte mi, on nedovede tvořit, on dokáže akorát replikovat
to, co už existuje. A to je, proč je artificial intelligence, umělá inteligence, protože vy nemůžete ovládat lidi, nebo respektive jste je nemohl ovládat jinak než silou, potom jste je mohl ovládat s otročením pomocí peněz, což je teď, ty naši bohaté elity také zotročíte, tak, ale to není úplný zotročení, protože ještě plno a jejich většina těch lidí, kteří zotročeni nejsou. Jak je zotročíte, je právě tenhle ten systém, který vzniká, který mu právě napomáhá 5G systém a tyhle ty takzvané chytrý spotřebiče, protože nejen to, že budou vědět, co děláte, kdy jste byl doma, nebyl doma, ty údaje se dají dohromady s obličejovým recognition, face recognition, obličejové rozeznání. To znamená, že oni vás de facto i proto vznikly tiskárny, artificial tiskárny a tak dále. Znamená, že oni, když budou chtít, tak podle všech těch informací, ty informace se sbírají, jdou do komputru, k tomu slouží právě mimochodem jen tak ten CERN, který to byl pionýr sformování tohoto toho, který to ještě formuje kromě jiného, tak a získání informací. Tak to vůbec je nepředstavitelný. To si nedokážete vůbec představit, co se vlastně děje. Tohle všechno, co my tady máme, politický dění a tak, to je jenom pro nás, pro obyčejní lidi, aby jsme se zabývali s prominutím věc. Víte, jak se jim říkalo těm věcem? Začínalo to od P, který vůbec nemají žádný význam, co se týče budoucnosti, která přichází. Protože pak už to bude... a nebude to dlouho trvat, pak už to bude ovlivnitelné všechno právě, my tomu třeba říkáme Satan, proto je ta technika vlastně dávaná víc kumuluje do jedněch rukou, protože bude potom jenom jeden ten, který chce mít absolutní kontrolu. Protože pak, když máte dva subjekty, tak ty spolu vždycky budou bojovat, kdo je silnější, kdo má většího tatínka, nebo silnějšího tatínka, nebo kdo má víc peněz, nebo větší auto, nebo zelenější zahrádku. Tak to je bohužel zakodovan v tom lidském DNA. Ale tímhletím, tou kumulací tím informací, oni lidem slíbí samozřejmě, že budou mluvit, oni to, jak to vlastně projde u lidí, protože teď ještě by chtěli protestovat tak, kromě vytvořením té třetí DNA, tak je vlastně, jak je to vlastně u těch lidí bude propagovan, že to budou i léčit. Což třeba budou léčit a že vyléčí i rakovinu pomocí artificial intelligence, že budou moci operovat na dálku, jak s tím argumentoval pan, což je pravda, ale to už se dávno děje. Nanotechnie, že udělají roboty, které jsou, budou malilinký, že třeba vám vyžerou, když se vám ucpe žíla, tak tu usedlinu spapají, vytlačejí a tak dále a tak dále. Ale hlavní účel potom bude, že dokážou to a na co nachytají většinu lidí, je to, že lidi budou nesmrtelní právě díky téhle technice. Načež většina lidí potom samozřejmě potom skončí. I když nevědějí, že ve finále ty lidi budou prosit, aby mohli umřít. A tohle to všechno, až nastane, tak to všechno vede k jednomu, k vyústění vlastně jednoho náboženství. To už nebudou muslimové a křesťani a tak dále. To už bude nabídnuto tomu lidstvu to jedno náboženství, takzvaná Luciferova doktrína. O tom jsem taky už mluvil, že to musí prostě s tím Luciferem takzvaně podepsat a pak, že budou nesmrtelní a budou vyléčen. No, ale to už jsme zase, já nevím, proč k tomu odcházíme, to je... Takže máme tady další telefonát. Pepo, dobrý večer. Ano.
dobrý večer, Pepa ze severu. Dobrý odpoledne, Pavel. Dobrý večer. A chci se zeptat na to 5G teda, když ono to, jako oni si to prosadějí, takže to přijde, ale musí existovat nějaká protilátka, protože oni používají ty mocipáni, to samé. Je to samozřejmé. Víte, ale ona je, tady máme jeden problém. A to problém je ten, že ty mocipáni, respektive 99% těch mocipánů, si myslí, že tomu uniknou, protože je jim něco slíbeno, nebo že budou vyléčený, nebo že mají vakcíny, a tak dále, a tak dále. Takže, ale oni jsou stejný, jako dokonce ještě na tom jsou duševně, abych řekl, horší tyhle ty elity, nežli jsou normální lidi, takže jim je to jedno, to vidíte, jsme kropen všichni, jo? Všichni jsme kropen z letadel. V půdě máte větší, když se uděláte rozbor půdy, tak to jednoduše zjistíte. A přesto to nepomůže. Ty lidi se nebouřejí. Protože oni jim něco slíbějí, nebo jim slíbějí, že právě přichází tato technika, že jim potom pomůžou, jestliže budou tou nemocí nakaženi. Takže jim pomůžou potom to vyléčit. Takže 5G, víte, oni to vysvětlí, teď vám to pan Řezniček taky vysvětlil, že to není nebezpečný. Pak, když nebudete blízko, já nevím, do 3 metrů nebo do kolika, to je pravda, ale už vám neřeknou, třeba ve okolí toho vysílače bude v okruh, dejme tomu, 3-6 metrů elektromagnetický záření, který se bude znásobovat právě, jak jsem říkal, když budete mít 12 000 satelitů, teď dokonce jsem četl zprávu, že bude vypuštěných dalších 38 000. To je klec, chápete to? To je jako zamřížovaná klec, oni nás de facto, ano, to je dobrý přirovnání, vlastně dávají do klece, ano. Protože je to sice pravda, že to má malý záření, to je fajn, když je jeden, ale když jich budete mít ve městě 10 000 těch zářečů, tak budou všichni vozáření tou elektromagnetickou sílou. A ty buňky doopravdy odumírají a to i mozkový, tak třeba nakonec to mají třeba propočtený tak, že ve městě bude tolik a tolik zářičů a vy po 4 letech vás to už ani zajímat nebude, protože už budeme rádi, když nebudeme slintat a budeme mít na krku ceduly s telefonním číslem, kam máme jít domů. Takže víte, to je těžká úvaha. Takhle, jak to je řečený a co kdo řekne, tak každý má svoji pravdu. On samozřejmě má pravdu v tom, že to není na 10 kilometrů, nýbrž na 3 metry. No to je sice hezký, ale už nepromluví o tom, kolik těch zářič a kolik těch satelitů bude a jak působí a jak budou potom působit ve spojení, dejme tomu, tak vy budete uzařovaný telefonem, který používáme, vy budete uzařovaný internetem, který budeme mít doma, budeme uzařovan žárovkama, spotřebičema, takže všechno se nás, jak se říká správný český přísloví, stokrát nic umořilo osla. Takže je to sice hezký, že to nic není, ale záleží na tom množství, na té kvantitě. Že jo. No. Takže se dá se tomu bránit tím způsobem, že třeba člověk bude používat starý tlačítkový telefony, dejme tomu starý žárovky se nakoupí do zásoby. Ale jo, samozřejmě, to ano, to máte pravdu, ale víte, ono je to taková pomalá rakovina, by se dalo říct. Víte, já to vím, třeba já tyhle informace mám, ale taky používám smartphone, ten nejnovější telefon, nebo ne, já nevím, nejnovější, prostě tenhle ten, protože ten telefon, to není telefon, abyste tomu rozuměli, to je malý počítač.
Jo? Protože telefon je na jiném systému. Takže a to vysílání bude taky. Takže v podstatě, jak jsme pohodlní a nejde o to bránění, je velice jednoduchý, jak se tomu člověk ubrání, když bude chtít, samozřejmě přeruší styk se světem pomocí těch zlepšeních a je to vyřešený. Ale já si myslím, že i s tím nepočítají, protože to je to, co říkám do budoucnosti, takzvaný, jak jsem říkal, Mark of Beast, neboli znamení ďábla, který bude, tak vy budete, když ho nebudete takzvaně mít, aspoň tak o tom mluví Bible, aspoň to, co jsem slyšel, když to znamení nebudete mít, třeba ten správný počítač a rozvinutou třetí DNA a nepřijmete něco, tak nebudete moc žít, protože oni vás nenechají obchodovat. Vy nebudete mít moc konta, protože už nebudou fyzický peníze. Oni udělají elektronický peníze, takže oni vám to konto nejenže třeba ho vymažou, vy ho nebudete ani mít, oni vám ho nedovolejí mít. To znamená, že Josef Doležal, který nebude existovat, jo, prostě nebude mít konto. Vy všichni máte teď bankovní konta. Vy jste si zvykli na to, že neroznaší peníze pošťačka, jako to bývalo v 50. 60. letech, nebo že jste šli do banky jenom vybrat peníze. Teď už do té banky musíte pro ty peníze. Jestliže chcete přijímat, jako dejme tomu pan Kapal, je rád, když mu pošle někdo, a já to schvaluju, příspěvek na rádio, tak jak to má řešit, že jako někdo donese 5 korun? Ne, musí mít konto, bankovní konto. A s tím ze vším, s tím se ze vším počítá. Rozumíte mi? To není jedna věc, to není nějaká konspirace. To je pravda. Je otázka, za jak dlouho se zrealizuje. Jo? Protože tohle všechno je naplánované, abyste tomu rozuměli. Jako tady nám jako třeba říkají, jak ten počítač je rychlej. Víte, já mám počítač, já bych řekl, myslím, že od 93. roku, kdy se s tím začínalo, tak už jsem měl počítač, to byly ty velký bedny a tak, to jsem šel s dobou, tak ze začátku se to zlepšovalo, ale já jsem za posledních třeba 5 let nezaznamenal, oni říknou, že to zrychlili 20x a 30x a 50x a tohle, ale to zrychlení je absolutně neznatelný. Rozumíte mi? Já třeba jako za posledních 5 let jsem nespozoroval, že by došlo k nějakému evidentnímu to, co říkají zrychlení. Já vím, že tam zrychlení je, ty megabajty, kilobajty a tak, ale jako pro nás, pro konzumenty, to v podstatě nemá žádný smysl. To je jenom zase všechno subliminální meseče, který vám dávají do hlavy, že je to skvělý, že to nikomu neublíží, že je to 500x rychlejší. Jako k čemu mi to pomůže? Že budu moc mluvit místo 2 hodin, 5 hodin? Ne, budu moc mluvit stejně, jako mluvím teď. Nebo přenosy, nebo videa. Ne, to není pravda. To je zase jenom pro ty, kdo to budou moc využít a využijí to tak, jak jsme o tom teď mluvili, s těma smart neboli chytrýma domácnostma, ale hlavně to využijou třeba na burze v New Yorku, kde už mají kvantový počítač, který vy, když budete hrát, tak oni vás nechají sem tam vyhrát, ale kdyby chtěli, tak vyhrajou všechno. Oni v podstatě už těma počítačema můžou dělat takzvaný predictions, neboli předpovědi, to je zase ze Silicon Valley, pomocí co se stane v roce 2040, 2050. Takže už takhle mají výhody. Takže, aby jsme to zkrátili, ta síť jako taková, kterou tady nám vráží do hlavy 5G a 2G a 4G a tak, to je pro nás absolutně jako pro 99% lidí je to zanedbatelný. To my neupotřebíme. To je jenom, aby my jsme jim to snědli, tu nabídku, že je to skvělý, nebo že jdeme s dobou, nebo že Brusel to doporučil, nebo já nevím, že místo jednoho porno filmu se můžou sledovat dva,
jeden najednou, jeden s Novotným a druhej s Pornojandou. Takže takhle oni to zdůvodňují, rozumíte? Proto už všechno je v podstatě směšný. I politici jsou směšní, i ty, kdo si hrajou na odborníky, jsou směšní. Víte, co chci říct? Asi, no. Ano, vím. Tak jo, díky, Pepo, já tady vemu poslední dotaz. Jasně, taky děkuju, přeji hezký den panu Doležalovi a posluchačům Svobodného rádia a vám, vážený pane Kapale, dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vemu, pane Doležalovi, poslední ano. Dotaz, sice se to nestihli jsme to všechno, takže tak mi řekněte, ale jak potom zahrajete tu poslední písničku, když vememe hovor? Zahraju tu poslední písničku, až skončíme, tak taky zahraju, mám ji tady připravenou. Pane Kapale a pane Doležale, já se moc omlouvám. Já se asi nepředstavila své jméno, a to je Irena. Telefonovala vám ohledně Saturnu. Děkuji vám za pochopení, Irena Nguyen. Tak to bylo jenom poděkování. Takže tady je ještě jedna ta otázka od Michala z Brna. Zdravím pana Doležela a pana Kapala. Co by nás mohlo zachránit a v jaký moment? Nebo jaký moment by nás mohl zachránit? Díky, Michal z Brna. No, to má pan Michal dobrou připomínku, protože to všechno, co říkám, zní strašně pesimisticky. Jako to je přímo na to, aby jsme šli na Nucelský most a skočili dolů. Kdyby to člověk takhle bral. To je právě to kouzlo toho, opakuji znova, Satana, který to chce, aby jsme byli v beznaději a plakali a skákali a sebevraždy a tak dále. Ne, to není. Rozumíte, ono to dost dobře není možné, protože to by ten, kdo nás tvořil, já nevím, kdo to je, kdo to byl, nebo jestli jsme jenom komputerová hra, nebo whatever, to nemůže dopustit, protože v tom případě vznik nás lidí by byl úplně zbytečný. Protože ten, kdo ho stvořil, musí počítat, nás stvořil, musí počítat s tím, že k tomuhle dojde. A protože je natolik chytrý, že tohle všechno, aby to lidi vůbec pochopili, natolik chytrý, že to všechno musel předpokládat. Jako například vy, teď hodně je v módě používat, on to řídí globální prediktor. Kdo to je? Co to je globální prediktor? To nejsou žádné rodiny, jak jsou zdůvodněny, nebo to nejsou žádné. Neexistuje, respektive on existuje, ale nikdo ho nezná. V tom to právě je. Takže, protože tohle všechno, co je, co se děje, to dobro, anebo to zlo, je někým řízen, něčím. A v určitou dobu, v tu historickou dobu, má něco vždycky navrch. Buď to je to dobro, nebo je to zlo. A víte, nic není náhoda a všechno je, jak já bych řekl, dokonce promyšlen. Jako vám jsem teď říkal o 45. roce tady v San Francisku, což je vlastně nůžka, kolébka tady satanismu ve Spojených státech. To je vlastně technická kolébka internetu, který vlastně už vznikal v 45. roce. No, když si to představit, v 45. roce. Jo? A my teď tady teprve řešíme 5G, jestli je zdravý, nezdravý a tak dále. Takže to už je trošku vyšší stav uvažování. To je víceméně jenom prostě ten, jak říkáte, globální prediktor, tohle všechno řídí. I když je to třeba špatný, ale tak to respektive ne, že by to řídil, ale má nad tím dohled. Jo? To znamená, on to nenechá ve finále dojít do nějakého stavu, který by nechtěl, aby to všechno skončilo. Tak. Asi tak. Pane Doležale, díky, že jste si na nás udělal čas. Já vám teď pustím, protože už máme po čase, pustím tu slíbenou písničku, nevím, jak se mi to stalo.
a přeji vám, ať se vám ve vaší práci daří a za 14 dní se budu těšit na další pěkný pořád a pěkný povídání. Já taktéž a přeji posluchačům dobré noci. My vám přejeme dobré odpoledne. Děkuji.